Já mám dobrou kondičku, mám udělané tělo. Z tělocviku jedničku, trénovanost skvělou. Neexistuje snad cvik, co odolá mi chvilku. Večer cvičím aerobik, ráno vzpírám činku. Judo, zápas, karate jsou moje kratochvíle. Pokud na to čekáte, pak přijde vaše chvíle. Šest řek jsem přeplul, sedmou přepluju též. To mi též. Šest lesů jsem přešel, ten sedmý přejdu též. To mi též. Šest kopců jsem zdolal a sedmý zdolám též. To mi též. Něco mi říká, kupředu, Honzo, běž. To nám též. Princezny najdeš, než se naděješ. To mi též. Však dej si pozor, na blízku je lež. To mi též. Jaká lež? To mi též. Vaše lež. Ale kdež? Lež. Též. Tak jaká? Žádná. No proto. Když už jsem vyšel, tak k cíli dojdu též. To mi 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 též.